Tak, zdravím po dlouhý době. Teď tady mám takovou akci, děláme s Lukášem břízy. Tamhle je jedna hodně nahlá na takovou chatičku, tak jsem si tam vylez, trošku jsem si to oříz a uvázal lanem a mám to takhle přes celou zahradu, zdár, přes celou zahradu chycený za patrola, za naviják. Ovladač mám v kapse. In. No, nevím, jestli to je slyšet. Takhle si to krásně doví, strom vypadá následovně, no, není úplně jednoduchý. Takhle visí nad boudu. Tady toho není úplně moc toho místa. Vypadá nějak takhle, no. A já ho potřebuju tamhle házet směrem na auto. Strom vypadá odsaď prostě takhle, no. Leží na boudu a tak. Tady už je jeden javor dole. S tím jsem si udělal místo. Teď jdu na tu břízu, držte mi palce. Překliknu. Že si ho doberu. Nádhera. Wow, paráda. Super. Nádhera. Tak takhle, moc jsem tam neviděl, trošku jsem si do něj škrábil, ale jen do prostředka. Takže dobrý, tenhle nejhorší strom je přesně, kde měl být. Paráda, teď nás čeká ještě takovýhle pár. Super.